Nově zrenovovaný sál budovy Filharmonie v Hradci Králové netradičně ožil začátkem října 2008 převážně dětským publikem. Hlediště bylo plné rozzářených dětských tvářiček a zvědavých rodičů, kteří zde měli možnost poprvé společně se svými ratolestmi navštívit pohádkové muzikály Hudebního divadla Dětem, pořádané tentokrát pro veřejnost. Hudební divadlo Dětem rovněž z Hradce Králové totiž již mnoho let hostuje v divadlech celé České republiky, kde jeho hlavním posláním jsou výchovné koncerty a výchovné programy pro děti mateřských a základních škol. Ročně tato představení navštíví až 50 000 dětí. Převážně autorská tvorba Hudebního divadla Dětem je zaměřena na dětskou duši, motivuje děti k přemýšlení a přitom je dokáže i pobavit. Během 60minutových koncertů, minimuzikálů nebo hudebních pohádek se děti často naučí i několik nových písniček. Aktéři bývají právem oceněni nejedním bouřlivým potleskem nejmenších diváků a také uznáním dospělých za působivý projev. Michaela Novozámská a další umělci totiž dokáží zábavnou a nenucenou formou zaujmout dětského diváka, předat ponaučení i rozveselit svými komickými výstupy a písničkami. Rád přidal takovéhle čestné uznání od nás, od východočeské novináře.